Takže čus. Tak vidíte za mnou, že druhá hlava se bude taky dělat nakonec. Je to face, to špinavé jak prase, černé to je, vidíte tu špínu. Takže asi takhle nějak. Vám za chvilku ukážu pohled zhora. Jinak, jak vidíte, mám tu natažené 2 hadice. Z první haly už jsme se poučili. Jedna hadice na Graco, stříkačku, druhá hadice na kompresor. Ofoukáváme tu špínu z toho. Tady máme takový náš patent. Takže tady kompresůrek. Nějakých 8 barů. Zde máme 90 litrovou vanu s barvou. A zde je náš hrdina Graco ST Max 490 na nějakých 230 barů. Menší, nepatrný rozdíl. Čest! Tak, jak jsem říkal už, děláme halu v Třebovicích, špinavou halu, můžete se kouknout na ty rozdíly. Tady už to máme nastříkané, akorát ty podhledy, ještě ty sloupy. Tady je to špinavé jak prasa. Všechno je hotové naštěstí. Po měsíci dřiny. Nedostatku spánku. Jsme to zvládli. A jak jsou ty plechy? Tam. Se
ještě jedna půlka, tak samo velká jako tady tahle. Já jsem zmožen neskutečně. Ale zvládli jsme to. Jde se domů. Enda. Money. Mimo jiné. Takže já to tady ještě vypnu. Už mě nevidíte. A ještě tam je taková komůrka. A vidíte, všechno krásně zadělané, tak jak prý mělo být zadělané. To ale není naše starost je to jenom vystříkat a jet pryč. No, ještě taková informace. Padlo 14 palet barvy. To znamená nějakých 400 belíků asi, přes 400 belíků, kolem 9 tun barvy. No.